Ahoj, ahoj, zdravím všechny, kdo mě zná a nezná. Jsem Zek Greg, youtuber a zároveň dělám sadrokatonářské poradenské práce. Jako jsou příčky, šikmíny, rovné stropy, designové práce. Kdo má zájem o mé videa, o mé fotky a o moji práci, abyste věděli, jakou dělám a co všechno umím, klidně se můžete podívat na Google mapy, případně na Facebooku, na mým telefonním čísle 737 94 61 60 a můžete mi dokonce i napsat e-mail. Dělám vše možné i nemožné. Mám i videa, které vám tam taky přidám, kdo chce se podívat. Takže děkuji všem předem, kdo si mě zavolá, pozve a jenom na poradenské práce, či dokonce i vyřešit bytovou situaci a nemožné i možné. Prosím o lajky, prosím se podívat na moje stránky a díky moc. Čau, Zek Greg.